Všechny vás zdravím, vítejte u druhého videa hry Harry Potter a tajemná komnata. Welcome Harry Potter to my famous Rictus Semper challenge. To complete the challenge you must find the completion star, which will be found at the top of this tower. Try to get to it as quickly as you can. If the challenge timer reaches zero before you have the completion, you lose the challenge. Along the way, you will find challenge stars. Collecting challenge stars will boost your timer and score. Try and find them all. Try to get the completion star with as many seconds remaining as possible. The higher your score is when you complete the challenge, the more house points I will award you. Ready to begin? Good luck! 3, 2, 1, go! Yeah. Fire crabs are nasty little pests that like to shoot hot flame out of... well, at you. You can stun them by casting Rictus Semper on them. Then you can use Flipendo to push them around. This indicates that a fire crab placed on or nearby the symbol will cause something to happen in the world, Harry. Try and use Flipendo to push the fire crab onto this plate. Tak, jdeme. No paráda. Každopádně je hrozně vtipný, že tady Rictus Semper, jakožto lechtací kouzlo, tak se používá tady na zneškodnění nějakých krabů, ohňových krabů, či co. No, tak já chci zpátky dolů, kdybychom něco minuli. Asi nic. Žaba. Výborně. That's a giant orange snail. Avoid touching them or their slime trails. The acid that they secrete will burn you. Harry, trust me, I know. Rictus Semper will stun them, and then you can use Flipendo to push them around. No. To taky víme. Hej, co ty tvoje sochy nedělají něco? Rictus Semper! Flipendo! Flipendo! Rictus Semper! Flipendo! Rictus Semper! Flipendo! Flipendo! Rictus Semper! Jako je fajn, že po omráčení zmizí i ta jeho slimáčí, šnečí stopa za ním. To je prima. Stříbrná karta. Tak už jen 38 nebo kolik. Rictus Semper.
Emperor! Lupendo! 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 Hmm. Toť vše? Asi jo. Jaj. Gnomes are a greedy lot. They will try to steal your Bertie Bott's beans. Flipendo will push them onto their backs and cause them to drop anything they might have stolen. You can also pick up gnomes and throw them around. Throw them into a gnome hole to permanently get rid of them. That is a gnome hole. This is where gnomes come from and where they go to deposit stolen goods. Throw gnomes into these holes to permanently get rid of them. You cannot climb into them. Ty, jak na mě vykrucuje zadek. Potvora jedna. No, ještě se trefit. Aha, kniha, to se hodí. No jistě. A že by ty fazolky jako šly rychleji, to by nešlo. Mě to pak okrádá o čas. Ha, žaba a v rohu, tak to je příjemné na sebrání. Oho. No, počet karet mě děsí, ale na druhou stranu je super, že se sbírají podstatně rychleji než ty vědničce. Taky dobré skřeky. Odkaď to vypadlo? Z nějaké temnoty. Tak kudy nejdřív? Zkusíme to vpravo. Ha, žabo, pocem. No jistě. No to si dělá srandu. Tak ona jako je schopná skočit nahoru. Teď to vypadá, že skáče nahoru a dolů. Tady z toho. A víš co, já tě nepotřebuju, ale kdybys teďka skočila, tak já tě chytnu. Já, ona vážně skáče, tyjo. No tak jo. To bude ještě sranda s těma žabama. No. Asi na ní kašlu. Hopla, šup. To neskočíš, okej. Okay.
Lupendo! Aha, potvora. A kde máš nějakou díru? Nemáš? No, hvězda, to je super, ale... Ten krab je tady na okrasu, nebo co? Tak, pozor, žaba je tamhle. Jdeme ji chytnout. Pojď, pojď, pojď. Super. Tak se povedlo. To je velice dobře. Tady taky žádná díra. Tak asi někde jako... Díra pro ty potvory je a někde ne. Dobře. Zkusíme kouzlit. Aha. Jo, až by to jako ukázalo nějakou cestu. No tak, padej do díry. Aha. No, to nebude lehká hra. Ježíš, to je takovej narcis, ten Lockhart. To není možný.
No a zase žádná díra, ale na ty šnéky. Je to takové zmatené. Ha, žaba, pocem, pocem. No, hurá. Ale Ježíš Maria, tady jsou takové nenápadné značky. No a zrovna stříbrná karta, že? Super. Jo. Takže minimálně 4 kraby tam se střelí. Dobře, tam je skrytá hvězda. No ty naháníš hrůzy teda. A tak já nevím, já bych to tam sestřelila všechno pro jistotu. Tady už asi nic. Nu. Aha. Jaj. No dobře. Tak to je fajn, že jsme to objevili. Tady je to takové bludiště hrozné. Já slyším trpaslíka. No jistě. A ty jsi tam žádné fazolky neměl? Jakože nic nevypadlo? Nebo co? O, stříbrná karta, no prima. Tak to se hodí. Hmm.
Tak bradavice jsou zvláštní, že v osvětlení střídají pochodeň a svíčku. To je takové divné. Mr. Potter, you have completed my writ to Sempra challenge. The remaining time now becomes your personal high score. Tak já myslím, že pro dnešek by to stačilo. Mějte se krásně. Ahoj.